Já tady doslavuju v podstatě ty svoje narozeniny s mýma přátelama. Švenk, malej, ano, aby bylo vidět, pár nás tady je. Ale, milý Michale, my ti přejeme strašně moc, hodně zdraví, hodně lásky, hodně štěstí, hodně pracovních úspěchů do tého krásného dlouhého života, protože myslím si, že mě 38 let a to je ten nejkrásnější věk, já jsem si to užíval. Takže Michale, happy birthday!